Jsi se to dobře pochopil nějakým? Ještě jednou mám? Ještě jednou. Dvě se nedělají. Tři. Tak já to zrovnoužím. A ty jsi byl čtyři, pardon. Ještě vaše dvě. Byly samotné. Tak dobrý večer. Pěr to má rád na čas, takže musíme začít, i když ještě obsluhujeme. To je pravda, můžu za to já. Já to všechno svedu na něj vždycky a dokonce teď ještě na něj svedu to, že Pěr často v úvodu na mě svádí, že já vymýšlím témata, ale to není jako úplně pravda. Protože třeba dnešní téma sci-fi, fantasy, nevědomí, kolektivní, to je pro mě takový jako, to by mě nikdy nenapadlo, takže to je z tvojí hlavy, jako přiznávám. A dobře. Jsi přišel už s jinýma zajímavýma tady, třeba epos o Gilgamešovi a já nevím co, ten Schaubergruf, dialektika, jo počkej, to bylo... Schopenhauer. To je zase kočka. Schauberg dělal s vodou, ten dělal s vodou. No, takže Pierre přišel s nabídkou tématu dnešního s tím, že jestli jsme viděli Trace, nejlepší seriál všech dob, jeho temné esence, jsem vůbec nevěděl, o co jde, ale tak jsem si to poctivě teda schlídnul a jako, ať si každý udělá názor sám, ale Pierrovi se to prej hodně líbilo. My už jsme si to v hospodě trošku ten výklad navzájem jako vysvětlovali a trošku jsme se jako v tom finále míjeli. Takže mě by zajímalo, klidně to pak můžeme rozvést. No. Ano. Jako, jak jsi to myslel přesně. Teda já nevím, kdo to tady viděl, jeho temné esence. Tak splněný domácí úkoly splněný, máte připravené otázky. Ale jinak můžeme třeba rozebrat Matrix nebo tak, jako ten mám rád. Ano, obzvlášť čtyřku teda. Viděl jsi čtyřku? Viděl. Takže začínáme. Tak, jak řekl Honza... Štěpý musím dát psovi ucho. Psovi ucho. No to určitě. Honza dává psovi ucho. Tak jak Honza naznačil, já přicházím s nabídkou kvalitního tématu. Ale možná je dobrý nejdřív, že nejde vlastně ani o seriál jeho temné esence, spíš jde, jo, dobrý. Ten můžeme použít jako příklad. Ale já jsem o tom hodně uvažoval a říkal jsem si, že by bylo dobrý to téma, a nebo tu platformu vlastně využít jako přiblížení současné katastrofy. Mně se zdá jako užitečný, velmi názorný. A všimněte si, jo, že když vlastně upozorním na to, že jsme přímo uprostřed katastrofy, nevidím, že by někdo tady měl jako panickou reakci. Neboť my už akceptujeme, že jsme uprostřed katastrofy. Dřív říkali bacha na to, přijde katastrofa. Jung hodně jako na to upozorňoval. Ale my už žijeme uprostřed katastrofy. My žijeme uprostřed světa, kde se vám může dvakrát, třikrát za měsíc změnit faktura za plyn. Kde Putin musí říct, že příchod ve 68. byla chyba, aby uklidnil obyvatele, kteří v panice očekávají příjezd ruských tanků. Nevíme, čím budeme topit, nevíme, co budeme jíst, nevíme,
jako co s náma bude, a přitom žijeme v přepichu. To je katastrofa. Vy k tomu něco máte? Už rovnou? Paní přišla. Klidně mě, odstrčte mě. Já bych chtěl jenom říct, o tomhle tom je film K zemi hleď, nebo ano. Don't Look Up. Jo, je to v podstatě o tom, že lidi žijou uprostřed katastrofy, ale dělají, že se nic neděje. No a který si myslím, tenhle ten film je sám symptomem té katastrofy, protože je katastrofálně idiotský. Jo. A vlastně já bych chtěl teda nejdřív začít trochu přibližovat, ale samozřejmě je to složitý, jo, protože jsou tady lidi, kteří si třeba už jako nepamatují kulturu. Jo, podle mě lidi, kteří jsou mladší než 40 let, tak už jako kulturu vlastně nemohli zažít. A možná, když já jsem to zkoušel jednou s dětma mýma, jo, že jsem jim pustil něco, co považuji já za kulturní klenot. Byl to prostě pěvec a Šejbalová v nějakém prostě pozdní láska dvou, jo, takových krásných starých lidí. A ono to bylo černobílý a mluvili pomalu, nebyly tam střihy rychlý, prudký, jednalo se o skutečně situace, se kterýma se v životě můžete setkat na úrovni duše. No a ty děti na to koukali, jak... Já bych řekl, že jako, kdybych řekl bez zájmu, jo, tak to ještě jako fakt hodně jako přeháním. Jo. Tam zájem vůbec jako se nedá ani použít to slovo, jo, jako skutečně... Něco neuvěřitelného. Já jsem si říkal, tak kam jsme se dostali, jo? Kam jsme se dostali? Pojďme teda nejdřív zkusit. A já jsem si říkal, že bych teda použil tu kinematografii. Právě z toho důvodu, jako ten příklad, jo? Protože když jsme kdysi mluvili s panem profesorem Vyskočilem o řeckém dramatu, tak on řekl, všimněte si, že oni to museli od někoho převzít, protože rovnou přišli s dokonalým tvarem. Oni rovnou přišli s formou, který musí předcházet nějaký vývoj. Tohle nemůže přijít samo, jako z generace na generaci se objevit. Jako. Já jsem trochu oponoval a říkal jsem, že sen je s člověkem miliony a s nějakou bytostí miliardy let. A sen je ta forma, kterou řecký drama vlastně přebírá, jo? Jako perfektně. Řekl bych úplně dokonale. Se vším všudy, s tou stavbou, jo? S těma jednotlivýma částma, i s tou katarzí a i s tou katastrofou. Jo? Jako v tomhletom slova smyslu bych řekl, že oni vlastně převáděli tu řeč duše do řeči jakoby společný. Jo? Když budete přemýšlet o tom, kde se vlastně vzalo umění jako takový, tak možná vás taky napadne, že ten šaman, který byl jeden z prvních uprostřed toho kmene, který si začal něco uvědomovat uprostřed ostatních, kteří existovali. Jo? Plus mínus existovali. A ten šaman najednou si kladl nějaké otázky. Vždycky mě fascinuje jeden z těch případů, že jo? Říká se, že když ty Kolumbovci připluli, ty Indiáni neviděli tak velký lodě nikdy. Oni ty lodě neviděli. Oni neměli ve své mentální mapě schopnost uvidět tu loď, protože prostě nevěděli, že něco takového může existovat. Jo? Ten šaman jako první si všim, že ty vlny dělají něco jiného, že se chovají divně. Pojďte dál. Díky. Že vlny se divně hejbou. A protože právě na rozdíl od ostatních lidí, kteří ty mapy většinou mají zaběhaný podle toho, jak se žije, podle kolektivní hypnozy, tak ten šaman to má trochu volnější, trochu otevřenější a on uviděl, díky tomu, že si řekl tam, něco musí být, když ty vlny takhle se chovají. A pak uviděl tu loď. A když ji uviděl on, tak ji mohli vidět ti ostatní. A já si myslím, že to je pravý smysl umění. Že ten šaman nějakým typem zpěvu, tance, hudby, jo, něčeho, co vlastně jako přesahovalo ten běžný rámec té komunity, sděloval určitou niternou zkušenost, kterou díky tomu rozšiřoval mentální mapy těch ostatních příslušníků toho kmene. To je podle mě zdroj umění. Jo, to je vlastně pravý smysl. A všimněme si, že když opomeneme řecký drama, že možná má pravdu ten Luis Buñuel, který řekl, film je jeden ze způsobů umění, který se nejvíc blíží snu.
máme výtvarné umění, máme hudbu, máme tanec, jo, máme určitý dílčí směry, ale ten film je syntetizuje, včetně té schopnosti toho střihu. Jo, což je jenom ve snu, jo, když se vám zdá sen a najednou se střihne, tak to není jako proto, abyste se bavili. To je proto, že se mění stupeň uvědomění. Jo, to je proto, že se vstupuje do jiného levelu vědomí. To je původní smysl střihu. A ještě když jsme se bavili, že kdysi s Evaldem Šormem, který říkal, že taky miloval Tarkovskýho, a moc se mu líbily některé filmy a Jarda Dušek mu říkal, vysvětli mi, proč v tom Stalkerovi furt zvoní telefon, který nikdo nezvedá. V celém filmu furt tam běží nějaký děj, furt tam zvoní telefon, nikdo ten telefon nezvedá. Můžeme si klást otázku, proč? Evald Šorm, to je svědomí. Rozumíte? Jako lidé dřív, když byli zvyklí být v kontaktu s uměním, tak byli zvyklí číst duševní a duchovní obsahy. To ještě nebyla katastrofa. To ještě, já jsem uvažoval o tom, jak to nejlíp přiblížit. Že jo? Teď jsme, když jsme jeli cestou sem, tak vlastně nás napadl výborný příklad. Když si vezmete prostě dva sitcomy, jo? Taková normální rodinka, taková ta stará původní, taky černobílá, strašná nuda. A dneska je nějaký sitcom, co já vím, třeba Osada. Jo. My máme blízkého příbuzního, který je upoutaný na lůžko a když se o něj staráme, tak prostě se teda s ním koukáme na tyhle věci, že jo, protože on ani jinou možnost nemá, tak my tak jako solidárně koukáme na to s ním. Takže já bych nevěděl, že něco takového v té televizi běží. A já jsem byl fascinovaný, že hodinu přihlížím něčemu, kde se opravdu nic nestalo. Vůbec nic. Tam vlastně si pamatuju, jak tenkrát Šimečka psal něco o konci nehybnosti, že jo, na konci komunismu, když říkal prostě je jasný, že to skončilo, tak vlastně to byl konec nehybnosti a já bych řekl, že toto je chvála nehybnosti. Jo, tyhle ty jako, nevím, co to je. A když srovnáte tyhle ty dva sitcomy, které jako kdyby ukazují život člověka, tak jsou od sebe diametrálně odlišný. Diametrálně, jo. Ale proč? V čem třeba? Já jsem jednou četl, když Pivec jako vyprávěl o tom, jak on přistupoval k herectví, jo. Ještě jsem se o tom bavil s Jardou Duškem a říkám, hele, tyhle ty současní herci, uměli oni by zahrát něco jako takového, na čem my jsme vyrostli? A on říkal, jasně, že by to nemohli zahrát. Jak by to mohli zahrát? Teď oni nevědí, o čem to je. Oni, dneska herectví je skopírovat realitu. Napodobit, jak někdo něco dělá. Jako, to je jako herectví, tam ten vnitřní obsah, tam žádný není. Když jenom, abych uvedl jako příklad, tak prostě ten pan Pivec, to nevím, jestli obecně je známo, že byl to jeden z největších herců tady vůbec. A kdysi jezdila po Evropě taková komise, která navštěvovala různé inscenace shakespearovských divadelních her. A ten Pivec byl vybraný jako nejlepší jago, se kterým oni se setkali. Lepšího jaga neviděli. Prostě. A to viděli všecky možný různý. Jo. Tak Pivce vybrali jako nejlepšího jaga. A teďka čtete, jak Pivec vám vysvětluje, proč jedno slovo, to slovo je v skutku, proč ho zahraje tak, že má rozdělený na dvě slabiky. První slabika zazní nadšeně, druhá zazní absolutně neutrálně. Proč? Protože se jako právě dozvěděl, že jeho intriky už fungují. Proto řekne v skutku. Nejdřív je nadšenej. Zafungovalo to. Pak okamžitě musí skrýt tu emoci, protože on přece je intrika. Takhle Pivec rozebírá tuto hru, aby vysvětlil a přiblížil duševní a duchovní pochody, které probíhají v člověku. Je to studie. Je to studie člověka. Je to umění, který přibližuje duši. A teď já tomuhle říkám vlastně, že to má ještě ten rozměr toho symbolu. Jo, ještě je to rozměr nějakého symbolu. Ještě je tam jako symbolika živá. A co se objevuje v posledních 30-40 let, možná, že je to, samozřejmě bylo to tady už dřív, ale realismus. V současné době vlastně vyhrál realismus, který kopíruje, jako kdyby senzoricky zachytitelný svět,
Takže koukáme na věci, které vypadají, jako by byly z tohohle světa, ale byl jim odebrán vnitřní obsah. Zcela. Kriminálka Anděl, nevím, to ani neznám, jenom mi o tom někdo říkal. Já jsem jenom měl jednoho klienta, který mu se furt dokola zdálo o tom, že je v telenovele ta Růžová zahrada něco. A já o tom náhodou zrovna něco vím, jako protože můj soused je osvětlováč a osvětloval dlouhý roky tady v tomhletom seriálu. A já jsem vždycky on přibuchuje vrata garáže a dost často mě jako probudili ten zvuk tenhle toho přibouchnutí těch vrat. A vždycky bylo asi 6 ráno. A já mu říkám, hele, Luďku, jak ty tam jako jezdíš, kdy jezdíš jako do té televize? A on říkal, technika musí být připravená v 6:30 ráno. V kolik nastupují herci? V 7. Já jsem říkal, a měli by mít píchačky, aby věděli, že jsou ve fabrice. To není žád, tady se nebude dělat umění. To, jak mi říkal jeden spolužák, který dělal výzkumným vědeckým ústavu, pracovní dobu měli od 6:30 ráno. Já jsem mu říkal, co tam zkoumáte? A on říkal, nám dřív skončí pracovní doba. Tak to zkoumali. Jak se dá odejít co nejdřív z práce. Takže vlastně, když se na to podíváme, jo, a teď se vrátím k tomu svýmu klientovi. Tomu se furt vraceli tyhle ty sny, furt byl v této růžové telenovele a nemohl tam odsud odejít. A já jsem mu říkal, vám se na tomhle světě asi moc nelíbí, že jo? A on říkal, tenhle svět, to je něco strašného, něco nesnesitelného. Já jsem říkal, vidíte? A oni už vás připravují na svět, do kterého budete inkarnovaný, když nepřijmete tady ten svět. On řekl, počkejte, chcete mi říct, že je nějaký horší svět, než je tenhle? A jsem říkal, no když se vám o něm zdá, už ve snu vás školej. Protože víte co, to vlastně, a proto bych řekl, že opravdu je možný proto použít termín katastrofa, protože to vyprazdňování, to postupné gumování a vyprazdňování toho obsahu, kdy vlastně obsah už je na překážku. Já jsem měl výborný zážitek teďka v Olomouci, mám tam kolegu, který hrozně rád, on má nějaký ředitel rádia a hodně rád dělá akce nějaký, já jsem mu říkal, že dobře, jednou za rok uděláme akci a on, protože má rádio, tak tam dostane ty lidi, v tom kině bylo 500 lidí a já jsem říkal, a pustíme jim film od Luise Buñuela, Mléčná dráha. Naposledy jsem ten film viděl, je to jeden z nejnáročnějších filmů od Luise Buñuela, naposledy jsem ho viděl někdy v 90. letech v kině Illusion, kam přišlo 8 lidí. Na konci jsme tam byli 4. A jsem si říkal, jak se sem dostali ty 4? Jako, možná je zaujal ten termín, Mléčná dráha, nevím. Co si jako mysleli, že to bude třeba právě nějaký fantasy nebo sci-fi. Ne, byl to Luis Buñuel. A tady my jsme dostali do toho kina 500 lidí, prostě pustili jsme jim tady ten film a já jsem jim ještě řekl, teď si sahnete na svoji negramotnost. Teď ucítíte prostě, co to je koukat se na film, který po vás něco chce. Jo? Vy, který už jste si zvykli, že je vám to předžvejkaný, servírovaný, prostě vyprázdněný, to je to, co známe. To je to, co vlastně na co jsme jako přivykli. A já teda si na to nezvyknu nikdy. Odmítám si na to zvyknout. Ale bylo výborný pak sledovat, co se tam dělo v tom sále. Jo. Z těch 500 lidí skutečně asi 50 bylo tak odvážně, že odešli. To byli jako bojovníci. Myslím si, že zbývajících 300 skřípalo zubama. Koukali na něco, co je prostě fakt jako iritovalo. Jedna paní to napsala i do diskuze, napsala, bylo to šílený vidět, jak ty katolíci dělají ovce z těch lidí prostě, jako v rámci toho filmu. A já jako ovce se bojím odejít od někud, kde mě to sere. Rozumíte? Takže já bych řekl, abychom si jaksi pro začátek, ano. Viděl jsi Mazací hlava? Viděl. Taky něco podobného na trpělivost. No ale já si myslím, že Mazací hlava je něco jako James Joyce Odysseus, jo? To je jako zpráva. Ten člověk se snaží něco říct. Jo, jako... Lidi odcházeli z kina.
Jasně, protože prázdný člověk prázdnotu neunese. Pokud je mu zrcadlená, on ji unese, když je mu jako přižvejkaná, jo? Když ji dostane přižvejkanou jako ten hamburger. Ale ve chvíli, kdy ho někdo upozorňuje na to, podívej se, jak seš prázdnej, to se mu samozřejmě nebude líbit. Toho bude... A to nebude ta šuňata. Co to nebude? Ta prázdnota buddhistická. Prázdnota ega je trochu něco jiného. Prázdnota ega. A prázdnota jako... Protože zároveň, že jo, pléroma je prázdnota a plnost zároveň, jo. Tady to je opravdu jenom prázdnota, jo. To je možná spíš fakt ta pustina. Takže, abychom rozuměli, jakoby, proč používám slovo katastrofa, jo. Myslím si, že skutečně jsme uprostřed něčeho, co je tak šílený, že vnitřní obsahy, protože teda ten realismus, jak jsem se snažil říct, zbavil naše umění jeho obsahu. Jo, toho původního, prapůvodního obsahu, kvůli kterému se vůbec dá mluvit o umění. Zatímco obsah je ku podivu tolerovaný ve sci-fi a ve fantazii. Tam je tolerovaný. Tam najednou může žít imaginace. Tam může žít představivost. Tam se pohybují kentauři, tam se pohybují archetypální bytosti. Ono by to nebylo špatný, kdyby kriminálka Anděl najednou takhle jako... se vyšetřoval. Zločin ukázalo by se, že to je kentaur, jako. Který žere malý lidi. Malý děti. To by bylo. Jo, jenže to se nestane. Jo. Mně se jednou, já to musím říct, mně se jednou stalo, to bylo, do dneška si vybavuju, jak mě to pobavilo. Měl jsem známou, která dělala produkční v té televizi. A nám se tenkrát narodila dcera. A ona říkala, narodila se vám dcera, budete potřebovat peníze. A říkám, kam míříš? No, já dělám v takovém seriálu, jsem tam jako produkční. My spolupracujeme s psychologama a vždycky ten psycholog nabídne takovou určitou jako hlubší zamyšlení, hlubší vizi. To třeba půl roku máme na nástěnce a to nás jako inspiruje. A pak každý týden kouká na ty díly a splodí takovou rešerši, jo, stačí jedna, dvě stránky za ten týden, jako, jak on to vidí, psychologický vývoj postav a tak dále, aby to bylo věrohodný. A já říkám, kolik byste tak jako platil? Jo, a že psycholog nám teď odchází a vy teda máte to dítě, budete potřebovat ty peníze. Nabídla bych ti tu práci. A já říkám, jak se jmenuje ten seriál? Ulice. Kolik má ten díl minut? 50 minut. Kolik těch dílů za týden je? Je jich 5x5, 25 minut, dobře. Dáte mi 3000 korun, jo? Jo, jo, jo. A já jsem říkal, víš co, udělejme to takhle. Já ti dám svý číslo konta, posílejte mi tam měsíčně 3000 korun a já vám tam dám jednu větu a můžete jít tam mít furt. A ona říkala, a jaká je to věta? A já jsem říkal, na tomto světě jsou tisíce způsobů, jak ztratit duši, toto je jeden z nich. A ona řekla, to nevím, jestli projde. No, a takže když se teď vrátíme k tomu, proč vůbec má smysl, nebo aspoň proč já občas opravdu s chutí se kouknu na nějaký sci-fi nebo fantasy, tak je to přesně tady ten důvod, jo. Přesně ten důvod, že tam ještě se toleruje fantazie, tam se toleruje imaginace, samozřejmě za cenu toho, že 98% toho je brak. Jo, ale to je všude. S tím je nutný počítat prostě ve všech ostatních oborech úplně stejně. Ale tady fantazie, imaginace a duše má ještě svůj prostor. Řekl bych, že tak, jak to jako pozoruju, tak se přiznám, že to fantazii mám vlastně radši, protože se mi zdá, že v něm má mnohem větší prostor právě ta duše. Zatímco v tom sci-fi, tím, že je zaměřený na ty technologie a na jakýsi hypotetický odhady vývoje na planetě, jako tak mám dojem, že to jsou spíš konstrukty mysli, tedy ega. Často, třeba jako v případě toho Matrixu, dost zajímavý, ale to musí mít přesah. To musí mít přesah do té duchovní... Nejlepší byl ten psycholog. Kerej? Jo. Já jsem tu čtyřku... Mně přišla taková hodně už jako zmatená. Přiznám se, jo. Mně se nejvíc líbila ta trojka, no. Měl jsem totiž pocit, že oni v té čtyřce se snaží vstoupit do stejné řeky a že se jim to jako nedaří. Nevím, jestli v tom nehraje i to, že mezi tím z těch mužů se staly ženy. Já nevím, jo.
ale měl jsem trochu pocit, že pro mě to už bylo, ne, jako, měl jsem dojem, že to nedrží pohromadě, no, ale už si vybavuju psychologa, jo, ten byl, no, on to celý bylo takový vtipný, jak to bylo vlastně jako rozbitý, no. Ale pojďme teda se vrátit k téhletý otázce, jo. U některých sci-fi můžeme se setkat i s archetypálním obsahem, myslím si, že to je spíš vzácnější, protože sci-fi typu Bradbury už jsou pryč. Jo, kde ty autoři ještě vlastně jako drželi nějakou vnitřní kontinuitu a právě nebyli ještě v té čisté anarchii. Jo. Nevím, jestli víte, že anarchie původně znamená anarché, tedy svět bez archetypů. Svět, který se chce odříznout od archetypů. To je anarchie skutečná. Jo. Myslím, že jsme v ní celkem pokrk v této anarchii. Takže když potom třeba někdy koukám na ty fantasy, vím, že žánr fantasy mě poprvé zaujal, to mi dal nějaký klient, nějakou knihu a říkal, to si určitě přečtěte. Ležela mi tam 5 let, jo, než jsem překonal ten odpor, který ten člověk ve mně vyvolal. Jo. Tím, že mi řekl, ať si to určitě přečtu. Pak jsem se do toho koukl, zjistil jsem, že ta kniha je fakt skvělá. Jmenovala se Zvedá se severní vítr. Myslím, že autor se jmenuje Graves a je to, jako doporučím to, pokud by vás to zajímalo, je to fakt mimořádně zajímavá jakoby vize ducha. A jakási právě nelineární, jo? Nelineární, velmi zajímavý, ohromně, ohromně silný příběh. A tak jsem si říkal, ta fantazi možná nebude taková pitomost, tak jsem se občas tam vždycky to zkusil na to kouknout. Většinou to pitomosti byly, ale zrovna když teda bych soustředil tu pozornost na jeho temný esence. A myslím si, že v jistém smyslu i ten Lucifer mě teda velmi překvapil. Protože jsem si říkal, tito lidé, kteří na tom pracují, buď jsou otevření nějakému zdroji informačnímu, nebo studují skutečně jako důkladně hermetismus a tyhle ty skryté, tyhle ty nauky, které se týkají skrytých nevědomých úrovní našeho vědomí. Protože to působí často velmi zasvěceně. Jako by se tam vlastně odkrývaly skutečně jako neuvěřitelně zajímavé metafyzické souvislosti. Jo? Protože nejsem asi jediný, kdo začíná vidět, že tento svět, o kterém nás informují naše smysly, je spíše matoucí a zavádějící. On nás odvádí od toho vnitřního světa. A to, co jsem teď popisoval jako katastrofu, je další důsledek. Jo, tohoto typu pohybu. Ve skutečnosti člověk potřebuje soustředit svoje vědomí, svoji bytost právě na ten neviditelný svět. Jo, na ten svět, který je mimo naši smyslovou aktivitu, o kterým nás právě informuje naše duše a naše intuice a naše srdce. To je to, co potřebujeme vlastně mít jako kotvu a jako něco, co nás vlastně orientuje. A tak jsem si potom, kouknul jsem se potom na tenhle ten seriál Jeho temné esence. Řekla mi o tom jedna moje kolegyně, který jako důvěřuju, řekla, hele, mrkni se na to, to je fakt jako hodně dobrý. Jo. Tak říkám, tak jo, překonám všechny předsudky o tom, jaký jsou to blbosti. Že jo. Začal jsem to sledovat a pak jsem si uvědomil, že už jsem jednou viděl nějaký film, který se jmenuje Zlatý kompas, kde to je zhuštěný. Myslím, že ta první celá série je zhuštěný vlastně ten film. Už tenkrát jsem si říkal, je to zvláštní, zajímavý, ale jako kdyby tam něco chybí, jo? Jako je to takový prostě, jako hodně se mi to zdálo schematický. Ale pak jsem si uvědomil, když jsem se pak díval na ten seriál, který se mi líbí v tom, že se nechvátá právě a že se nemusí něco přeskakovat a že se to může říct všechno a že se můžou ukázat ty souvislosti, proč tady ten a kde se narodil a kdo je jeho matka a odkud přišel tamhle ten a když tenhle ten zmizel, že tamhle to se otevřelo a tak dále, jo? Že vlastně najednou, protože chápání souvislostí je jedna z nejpodstatnějších věcí. Proto nás ve škole nikdy neučili nic o souvislostech. Nikdy. Nám předávali jako vědomosti. Ale když někdo přišel a řekl, víte, tohle to by mohlo spolu třeba souviset. A nebo když se někdo i zeptal. Prosím vás, nesouvisí tady to náhodou tady s tím? Jo? Já jsem viděl, jak mluvila nějaká úžasná černoška od někud z Afriky a říkala, víte, já jsem měla nejsilnější otázka, ve které jsem vyrůstala, byla,
Já žiju v bohaté zemi. Tady se nacházejí největší diamanty na planetě. Proč jsou lidé, kteří zde žijí, chudí? A tak jsem šla na Oxford studovat ekonomiku. A ptala jsem se těch profesorů. Víte, že nikdo z nich mi neodpověděl? A byli to profesoři na Oxfordu. Tak jsem šla na Cambridge a studovat tu ekonomiku. A ptala jsem se těch profesorů. Opět mi nikdo z nich neodpověděl. A tak jsem začala přemýšlet. To je dobrý. Když odpověď nepřichází, nejlepší způsob začít uvažovat samostatně. A řekla, no jo vlastně, teď vy nás vlastně vykrádáte. Proto my jsme vlastně v bohaté zemi, žijou chudí lidi, že jo. Tak to bylo velmi... A to jsou ty souvislosti. O tom nás ve škole nikdy neučili. Nikdy. Na to musí člověk asi přijít teda sám, zřejmě. A nebo musí mít štěstí, že mu to někdo vlastně ukáže. Takže když máte možnost, v tomhletom seriálu se mi to líbilo, tam se nespěchalo, najednou vyvstávaly ty souvislosti a já jsem si říkal, první, co mě zaujalo, žijou tam lidi, jejichž duše žijou mimo ně. Jo, oni jim říkají démoni, vždycky je to tak, že žena má jako mužskýho démona, muž má ženskýho démona ve zvířecí podobě. Je velmi zajímavý, to je první, na co vlastně vás ten seriál upozorní. Dokud jsou to děti, tak se podoby těch duší mění. Dospělej se stává v momentě, kdy se mu už neproměňuje ten démon, jo? Už není pohyblivý. Indiáni říkají, že to je ten moment, kdy se stabilizuje percepční bod a člověk je už ve svých názorech pevnej. To je docela průšvih. Jo, ty děti jsou ještě schopný tím percepčním bodem hejbat, proto jsou schopný řešit poměrně dynamicky i jako obtížné otázky, jo? Obtížné problémy. Zatímco v momentě, když už se to ustálí, tak se vlastně jako ten démon neproměňuje a ten člověk je dospělej. Říkal jsem si, že tohle je typický obraz disociace. Disociace znamená, že něco s něčím už nemůže být pod jednou střechou. Většinou k tomu dochází, když člověk hodně trpí a neudrží právě jaksi svoji duši celistvou. Proto musí utrhnout kus ego. Je třeba typický produkt disociace. To dítě neudrží už jako celistvost svojí duše a tak utrhne ego a začne ego používat jako každý jiný komplex. Jo? A ego perfektně funguje. A tady v tomhletom světě, ve kterém se to odehrává, vládne falešný bůh. To je taky strašně zajímavý. Je to někdo, kdo se na toho boha hraje. No to je přece ego. Když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak začnete chápat, co se tam děje. A proč se to děje? Protože je to přesně, a mně se to líbí proto, že teprve v tu chvíli si můžete uvědomit, ono to není jako, ono to nezobrazuje náš svět po jeho senzorické stránce, ale zobrazuje to náš svět po jeho vnitřní stránce. Svět, který mu vládne ego, který si na Boha hraje, který vystavuje lidi takovému utrpení, že jsou disociovaní a jejich duše žije mimo ně. Jo? A najednou to člověka začne zajímat. A začne si říkat, tyhle, tak jako, to je všechno, nebo se tam bude dít ještě něco dalšího? Je tam ještě další vrstva, je tam další jako úroveň? A jasně, že je, že jo. V těch dalších úrovních, kdy potom sledujete jako ten vývoj, tak zjistíte, že jsou tam některé postavy, které jakoby vedou ten, jak bych to řekl, vedou ten hlavní děj, jo. V podstatě jsou čtyři, jako v každý správný kvaternitě. Je tam nějaká dívka, o který se říká, že se zrodila proto, aby ten svět změnila. Je tam nějaký chlapec, o kterým se říká, že se zrodil proto, aby ten svět změnil, který to samozřejmě nevědí. A oni mají nějaký rodiče. Ta dívka má rodiče pozoruhodný, neboť její matka by se dalo říct, že je stělesnění Lilith v jejím démonickém aspektu. Jo, ta matka není vlastně horší člověk. Jo, když sledujete, čeho ona je schopná, to fakt jako... Tam nezůstává stát jenom rozum, jo. Tam musí často stát i žaludek, aby se toho neúčastnil, protože fakt je to šílený, co všechno ona je schopná. Jako největší manipulátory ona v klidu zmákne prostě, jo. Pak se tam objevou nějaký šílený jako démoni, prapodivný, že jo, takový. Ona je taky zmákne. Ona je ostřejší, je to Lilith.
Jo, je to démonický aspekt Lilith. Její otec je vědec. Ale jaký vědec? Jo, pro mě je to ten vědec, já nevím, jestli to třeba víte, řeknu to jenom jako příklad, jo, abychom to pořád udrželi, to spojení s tím naším světem. Nevím, jestli víte, proč velryby vyplavou často na břeh a umřou tam. Furt se říkalo, že to nevíme. Samozřejmě, že to víme, protože děláme podmořský jaderný výbuchy. A ty podmořský jaderný výbuchy ničí těm velrybám jejich navigační systém. A ty velryby prostě potom vyplavou na ten břeh a tam umřou. Nevím, proč děláme pokusný jaderný výbuchy, ale takovej je otec týhletý ženy, týhletý holčičky. Jo? Je to vědec, který se nezastaví před ničím. Je zajímavý, že on v podstatě vyzval toho falešného boha a říká, já použiju vědu na to, abych jeho sundal. To je taky zajímavý. Jo? Už rovnou je vidět, jako, jak spolu rezonujou, jak spolu vibrujou na stejný úrovni. Jo, tam není moc velký rozdíl. Je to, pro mě on je ten hefajstovská síla. Nevím, jestli jste někdy uvažovali o tom, proč všichni tyto bohové, kteří reprezentují technologie, jsou kulhaví, hrbatý, zmrzačený a voškliví. Protože staří moudří věděli, že i když ta technologie je sebelepší, tak vždycky kulhá za tím duchem. Vždycky. Je ještě nenapadlo, že by mohli jako chytit Boha do svěráku a pitvat ho, jestli ho to bude bolet. Jo? Takhle daleko nedošli. Ale on jo, tenhle ten chlapík, ten takhle daleko došel. Jo? Nezastaví se vlastně před ničím. To je teda dvojice, která splodila tuto dívku. Jo? Ten kluk, ten žije v trochu jiném světě, pak tam pochopíte, že vlastně v určitým typem brutálního násilí, kdy ta disociace se ještě přežene, a vlastně on, tenhle ten vědec, pochopí, že když právě to dítě odtrhne od toho démona, tak získá sílu. A klidně, on nejdřív to chtěl použít proti té svý dceři, která mu vždycky lezla na nervy, protože je taková, jak bych to řekl, pohyblivá. Ona je vnitřně pohyblivá, ona je dynamická, jo? Ona vlastně jako je otevřená, na rozdíl od něj. A jemu to trochu leze na nervy. Takže on by v klidu jí použil na tenhle experiment, ale pak se mu dostane do ruky nějaký jiný dítě, tak použije to jiný dítě a vlastně ho díky tomu si on otevře nějaký další kanál, jako kdyby si otevřel průchod do jiného světa. Jo? A v tomhle tom jiném světě právě žije ten chlapec, jo? Díky tomu oni se pak setkají. Ale nejzajímavější mi na tom připadá, že otec tady toho chlapce je vlastně šamán. Jo? Původně je to taky vědec, ale možná teď řeknu jednu věc, která se mi zdá na tom klíčová. Někde jsem četl u starých alchymistů, že když se srdce obrací k nebi, tak vzniká umění. Když se srdce obrací k rozumu, tak vzniká věda. Je dobrý toto mít na zřeteli, neboť na to narážíme pořád. Pořád jsme v této situaci. Když se naše srdce obrátí k Bohu, vzniká umění. Když se obrací k rozumu, vzniká věda. A tam to je taky tak. Jo? Ten otec tady tohohle toho kluka je taky původem vědec, který se ale začal obracet k tomu Bohu. On je vlastně reprezentant něčeho jako toho šamanství. Jo? On tam někam zmizí, dlouho o něm nikdo neví, ale vlastně pak se ukáže, že šel touhletou cestou. A ten jeho syn se dostane k nástroji, který je pro mě teda logos, jo, v tomhletom, v téhle kvaternitě reprezentuje ten vědec a nůž, který dostane do ruky ten chlapec, který právě otvírá ty dimenze mezi jednotlivými světama. A mě na tom fascinuje jedna věc. Pro mě tento nůž je jakýmsi protipólem té vědy, jakýmsi obrazem lidský touhy pronikat pod povrch věcí. Tý touhy má teda blíž k tomu nebi. A ten nůž se dostane do ruky tomuhle chlapci. Samozřejmě zajímavě je tam rovno ukázaný tato touha. Je to stejný jako s těma filmama. Proč si myslíte, že filmový průmysl se chová tak, jak se chová? Protože se zmocnil lidský schopnosti snít. A zjistil, že je to sakra výhodný.
moje poslední nějaký hovory s nějakými producentama filmovýma před mnoha lety vypadaly takhle, že mi říkali, hele, ty máš na toho Jardu docela vliv. A nechtěl by si jako s námi nějak spolupracovat, aby on byl takový tvárnější? A já jsem říkal, když jsem pochopil, o čem mluvíme, jo, to oni vám takhle neřeknou. To musíte pochopit, že tohle jako chtějí. A když jsem to pochopil, tak jsem říkal, člověče, nevím vůbec, jak to, jak tě tohle napadlo, jo, jako, my jsme kamarádi. A on říkal, no, jenom abyste pochopil, jako, jde o velký prachy, jo. Jde o velký prachy. Proto, jo, to znamená, že i ta touha lidská dostat se k nějakému zobrazování lidských snů a k nějaký práci s lidským snem, samozřejmě vždycky je vystavená něčemu tohoto typu. A proto i ten nůž, který původně si myslím, že je stělesněním té touhy, když se dostane do ruky někomu, kdo vlastně ho chce jako využívat a zneužívat, tak se to samozřejmě stane, že jo? To je proto tam pak někde tam požírá nějaký démon ty lidi. Ale zajímavý je, že na druhým, jako druhá úroveň je teda, to je to mužský, to je ten logos, a pak je ten eros, aby byla kvaternita doplněná, a to je teda ta Lilith a tato holčička. A ty tam vlastně pohánějí ten děj. Jo, skrze ně, ten děj někam jde skrze to, že ta holčička na ní je nejlepší, podle mě jedna věc, že vždycky, když jí řeknou, dál už cesta nevede, tak ona řekne, tak právě tam půjdu. Jo, a oni řeknou, to nesmíš, tak já tam půjdu. Teď musíš tohle, musíš tamto. Jo, dobře, ale nejdřív tady to. Jo, ona je vedená vlastně nějakým lidstvím, jo, nějakým jakoby citem člověčenství. A proto vlastně jako kdyby čistí ten svět. A samozřejmě dobrý ještě říct poslední věc k tomu, že celý je to o nějakém prachu, který jako kdyby z toho světa mizí, pak časem pochopíme, že ten prach je vlastně přítomnost ducha a že z bezduchýho světa opravdu duch mizí a že ta holčička, která se před ničím nezastaví a žádný tabu jí vlastně nesváže ani ruce, ani nohy, ani srdce, vlastně otočí ten směr toho prachu, který mizí z toho světa a ten duch se tam začíná vracet. Mně se, musím říct, nejvíc líbil ten moment, kdy tam jsem si říkal, ty lidi musí vědět, co chtějí říct, protože ta Lilith s tímhletím technologem nakonec musí stanout proti tomu falešnému bohu. Tváří v tvář, se s ním musí konfrontovat. A oni vědí, že aby nad ním vyhráli, tak sami sebe musí obětovat. Aby otevřeli tu cestu té čistší energie, té, která dává větší smysl. A tak se mi zdálo, že v tom je ukázaná cesta. Jo? Kromě toho, že ten seriál je po mnoha stránkách jako velmi zajímavý, nemá cenu to tady líšit do podrobnosti. Ale to, jakým způsobem byla pojatá ta kvaternita, jak něco, co samo o sobě je plodem zkaženosti, samo sebe je schopný obětovat, aby se otevřela cesta skutečnému duchu, což se tam vlastně ukáže, že jakoby je to ten sen. Jo? Vím, že jsme pak měli s Honzou jakou výměnu, protože tam je, mě tam přišlo... Už se myslím k tomu dostávám, protože tam je pak zajímavý, že to vypadá, jako by svět byl teda zachráněný. A pak najednou tenhle ten kluk s tou holkou, který už se jako spojili, tak mluví s takovou vyšší nadrazenou autoritou, nebo s někým, kdo je víc zasvěcený, že jo, s těma čarodějkama, který do toho asi vidějí hodně hluboko, a ty říkají, no, pořád je tady ten nůž, pořád vlastně se tady otvírají ty světy, propojují se způsobem, který je nežádoucí a vlastně je potřeba, aby vy jste se, protože každý z nich pochází z jiného světa. Dalo by se říct, že ona je spíš svět, ze světa jakoby ducha a fantazie a imaginace a on je spíš toho, jako kdyby našeho, jo? Jakoby pozemskýho. A ta čarodějka jim řekne, vy se každý musíte vrátit do toho svého světa, kam patříte, musíte zavřít ty dveře a ten nůž prostě zlikvidovat. Jsou andělé, ne? Tam říkáš. Ano, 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 máš pravdu, jo? To jsou andělé, to nejsou ty čarodějky. To znamená, že jsou ty, který vlastně, jako kterým se uvolnil, že jo? Jako ten prostor k tomu duchu. Ano, a oni to řeknou a vím, že Honzovi se nějak, Honza říkal, tak počkej, tak oni se perou jako tady s celým srážským systémem a pak sklapnou podpatky, že oni to udělají. Oni se vrátí každý do toho svého světa, tam je nějaká lavička, která vlastně je v obou těch světech.
A oni si řeknou, hele, vždycky ten jeden den si tady sedneme na tu lavičku a budeme vědět, že ten druhý tam je. A až umřem, tak se třeba potkáme. A on zaříkal, takže oni jako se perou s celým systémem, jsou tady falešní oba, pak sklapnou podpatky prostě a nechají si zase něco diktovat. A já jsem na to řekl, je velký rozdíl mezi systémem a řádem. To je to, co musíme začít právě chápat. Ano, systém je vlastně jako pokřivený obraz řádu. On taky vlastně původně pochází z toho řádu, ale je jeho napodobeninou. Stejně tak, jako si to ego hraje na Boha, tak vlastně a vytvoří, nic nevytvoří lepšího než systém, který pak nám odebírá naše božství, samozřejmě, že jo, skutečný. Tak ten řád je něco, o čem já jsem teda přesvědčený, že je opravdu dobrý se před tím sklonit. Jo. Tam byl, jestli si vzpomínáš, očistec, který se tvářil taky jako součást toho řádu. Ano. A ona ho taky zrušila. Ano. Jako, když mohla jako zrušit, proč kvůli lásce jako se oddělila, ne? Proč ten, ty světy zneužili, ona je vlastně nasytila tím prachem a potom jakoby najednou nesmí mu na nic. Já si myslím, že ten očistec, že to vytvořilo to ego. No. Přesně, to přesně, přesně, přesně. A to ani nebyl očistec, to bylo vězení. To byla výduť, do které byly zavíraný právě proto, aby se vyhnuli očistci. To nebyl žádný očistec. Očistec je to, co tě má očistit. A tohle nebylo vězení, ten konec, jo? Oni jako nemohli být spolu. Já bych to řekl na té jemné úrovni. Jo. Když hledáš cestu k završení, tak dojdeš k tomu momentu, kam tvoje mysl už prostě nemůže. Protože se setkává se skutečně božskou energií, se skutečným božstvím, který tvoří tento svět. A mysl je tu sice od toho, aby věci pojmenovávala, ale když se dostává mimo svoje vlastní dimenze, tak se musí rozplynout. Proto se říká, že nad některýma věcma zůstává rozum stát. A to je ten moment, ona tam skutečně nemůže. Proto to tak je. A já jsem to vnímal přesně takhle, jako kdyby oni řekli, ten nůž je pořád ještě nástroj mysli, tedy analytický, který rozkrývá věci, které možná mají zůstat celiství a my se do nich nemáme montovat. Otázka je, v terapii řeším v podstatě dneska už téměř výhradně otázku důvěry a nedůvěry v řád. A jsou lidi, kteří mají zkušenosti, které jim jako neumožňujou, aby tomu božskému řádu důvěřovali. Mám často podezření, že je to charakterová záležitost. Zloděj prostě očekává zloděje. Jo, jako násilník očekává násilníky. Ale znám taky lidi, kterým to nevadí, kteří říkají, ano, samozřejmě. Já vždycky říkám, pokud chcete, aby vesmír byl přátelský, nestane se to, když vy nebudete přátelský. Takže ať si člověk vyčistí svůj krb a pak může věci odevzdat. A já si myslím, že, jak říkám, tenhle ten nůž je pořád ještě nástroj toho pojmenovávání, tedy vlastně toho lidského údělu, kterým člověk vystupuje z jednoty. Tak nůž je symbolem intelektu. Přesně tak. Přesně tak. No. A proto si myslím, že bylo řečeno, vzdejte se toho. Vzdejte se toho, protože pokud nebudete tak jednoduchý, tak prostý, jako je sama skutečnost, tak do ní vstoupit prostě nemůžete. Jo? A já teda navíc ještě musím říct, že tam vidím tu souvislost z toho, že ten muž jako nejbližší partner jeho je jeho anima. Jo? Nejbližší partner ženy je její animus. Ve skutečnosti to je její součást, hluboká součást, jo? Kterou my většinou promítáme do svého okolí a tam se s tím potkáváme nebo nepotkáváme, jsme s tím v konfliktu nebo v nedorozumění nebo co já vím v čem, ale v podstatě, kdyby se člověk byl schopný skutečně spojit se svým vnitřním partnerem, který žije v něm, tak může žít v naprosté harmonii
se svojí potom partnerkou, která je taky spojená se svým animem. Jo. Protože jinak bude muž, já to vždycky říkám takhle, jo, že světlo ženy v muži vyvolává takovou fascinaci, že se domnívá, že když složí hlavu do jejího klína, tak bude navždy v bezpečí. Když se to opravdu stane, po 5 minutách se žena začne ohlížet po noži. Po 5 minutách. Stejně tak žena očekává od muže řešení. Řešení. Vhled. Logos. A zeptejte se ženský, která vám před 2 rokama říkala, jak je to úžasný, jak ten chlap všemu rozumí a všechno ví. Zeptejte se jí, jak se jí to líbí. Po 2, 3, 4 letech. Jako. A po 40 se jí zeptejte. Teď zrovna teďka mi někdo poslal vtip, jak analytik se ptá nějaký ženy, nemáte v rodině nějaké duševní problémy? Ona říká, můj muž si občas myslí, že má pravdu. A, takže já tady to vlastně ten obraz vidím jako to nejhlubší tajemství právě toho, že ten muž se musí spojit s něčím, co je neviditelný. Že je to v nevědomí. A jmenuje se to, říká tomu duše nebo anima, nebo jak tomu chce říkat, to je jedno. Musí se s tím spojit. Když to neudělá, tak půjde světem jako asfér a bude jenom promítat svoji touhu. Stejně tak ta žena to řešení musí najít v sobě. Ne v tom muži. Ona musí se stát tím řešením. V tom svém světě. Jo. A ten její animus samozřejmě jí k tomu pomůže. Když ona s ním bude komunikovat. Když si sedne na tu lavičku. A bude vědět, že on tam je vedle ní. Ale když to též bude vyžadovat po svým muži, tak vždycky dojde na moment, kdy se jeden z nich postaví na zadní. Jo? Protože tam někde jsou ty nevědomí síly, který toto jako nepřipustějí. To, no, nebo se kapituluje, jo? Tak dobře. No, tak to už si ten muž ani nemyslí, že má pravdu. Někdy. To už nechá se vést tou ženou. Jo, tak proto se mi to líbilo. To vyústění se mi líbilo z tohoto důvodu. Jinak teda samozřejmě ti, kteří to neviděli, měli určitě silné zážitky. Doufám, že jsem vás odradil. Ale po dnešním večeru bude mít Netflix docela zápřák. Já, dáme tam číslo konta. No. Já se taky hlásím na ano, ano. Jo, ještě k tomuhle. Tam je ten mezisvět, kde oni dva se potkají, ta Leia s tím klukem. A tam lítají ty fantomové, myslel si ty démony, ano, ano. Kteří dělají to, že vlastně zabijí dospělí. Tam nejsou dospělí, takže jsou tam jenom děti, které když vyrostou, tak jsou víc, ano, ano. Nebo jim hrozí smrt. A právě ta Lilith je jediná, kdo ty fantomy dokáže zvládnout. A mě by zajímalo, jak jako čím je zvládne podle vás? Co to v sobě vyvine jako za sílu, že dokáže jediná z těch dospělých všech v celém tom díle jako zvládne? No ona, myslím, není úplně typicky dospělý člověk. Ona je skutečně, já ji beru jako Lilith. A nemyslím, že je to komplexní Lilith. Protože Lilith má ještě aspekty, které jsou v pravém protipólu tady toho, co ona tam reprezentuje, a ona si myslím, že to v sobě potom taky vlastně objeví. Tím, že se obětuje, tak se ukáže, že není jako, že nezůstala na tomhle a ukáže se, že to je ta láska k té dceři, že jo, která to v ní vlastně aktivuje. Ale je to proto, že když vnímáte Lilith, tak je dobrý uvědomit si, že ona je prapůvodní temnota vesmíru. Ona obsahuje yin, je prapůvodní temnota vesmíru a ona je touto temnotou. Jo, ona ji reprezentuje, tato figura. A myslím si, že je to ostatní důvod, já jsem o tom už několikrát mluvil, že z Lilith panuje taková hrůza, protože lidi pořád ještě z nějakého důvodu si myslí, že temnota je zlo. Jako velmi málo lidí chápe, že zlo je disharmonie. Ve skutečnosti harmonie mezi temnotou a světlem je dobro. Harmonie mezi temnotou a světlem je dobro, uprostřed kterého žijeme. Ale disharmonie vzniká právě tím, že my se do toho cpem
a myslíme si, že něco by šlo třeba líp. Jo? A proto to narušujeme a vlastně pak to zlo dopadá na naše životy, aby nás upozornilo na to, kde je to dobro skutečný. Jo? Když se, to je vlastně to, jak říkám, že se naučíme do toho nekafrat a spíš tomu naslouchat, protože je čemu naslouchat. Jo, a jinak ještě dostaneme se hned k vám, jinak ještě je dobrý říct, že, a uvědomit si, že ten aspekt tý Lilith, který vždycky budil největší hrůzu, je právě svoboda. Neomezená. Ničím neomezená. Mě někdo jednou poslal takový obrázek tý šelmy, která je napnutá jako struna. Dokonale vyladěný nástroj, prostě, jo, který jako je v tom pohybu. V tom dokonalým, divokým, svobodným pohybu. To je aspekt Lilith, který vždycky budil největší hrůzu právě z milovníků systému a milovníků ovládání lidí. Protože tohle je v každém člověku, každý člověk s tímhle má kontakt a to je potřeba v něm zabít. A nejlíp to v něm zabijeme, když v něm vzbudíme hrůzu ze svobody. Jo, hrůzu z divokosti. Mě říkal jeden chlapík, že chtěl do eurozóny zabudovat, byl někde v tom europarlamentu, že by jako každá země měla určitou část divočiny. Měli by to prostě v ústavě napsané, jo? Máme tolik a tolik území, takže určitý procent to bude divočina. A říkal, divil by si se, pro ty lidi nebylo nepřijatelný jako ta myšlenka jako taková. Ale to slovo divočina. Možná víte, že ani tady se nepoužívá slovo divočina, používá se pěkně sterilní bezzásahová zóna. Ano, jsou to bezzásahové zóny. Ne divočina. Přitom je to divočina. Ale bezzásahová zóna. Ano? Který vůbec někdo zasahuje. Tam vede k knižce vaší Indio. Tam vlastně v těchto zórech na konci je odpověď, řešení je v Lili. A je to teda myšleno takovým způsobem, že když přijmeme všichni ty své stíny, tak vlastně už není čeho se bát. Ano, přesně tak. No. A zároveň myslím, že je, to takhle funguje ryze prakticky. A je dobrý ještě vědět, že právě Lilith v horoskopu jí má úplně každý, že ona vlastně, pokud je akceptovaná a přijatá, tak ztrácí svůj démonický charakter. A ona vede k hlubokému propojení právě se skutečností. Mystický zážitek, skutečný mystický zážitek není možný bez účasti Lilith. Ona je to, co nás propojí, jo, s tou skutečností. Vy jste teda nahodně odpověděl, já nechci pak operovat, ale pokud si představíte... Můžete nesouhlasit. Ne, já znám naopak jako zvětšit 99. To je Že jste mě vyděsil ještě víc. Tak teď to pojď, já jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Já jsem spíš chtěl říct, vy jste postavil systém versus řád. Myslím si, že naznačil jste jiný ang, kde ty kontury samozřejmě nejsou prostě jasně definovaný. Myslím si, že s tímhle tím opřel jste to o příklad charakteru. Já si myslím, že to je přesně to zavádějící a chaotický, s čím se mnoho lidí potýká. A to je přesně ta definice toho svého yingu a yangu. A zdali se jedná o ying a zdali už o yang. A naopak. A myslím si, že právě proto mě tam hodně zmátlo to podepření tím charakterem. Protože kdo z nás si natolik rozumí, aby věděl, že jeho charakter je yang a naopak. Ne, ještě ona to definuje náboženství. Jo? A myslím si, že v tomhle tom smyslu to taky definují poměrně každý jinak. A to může být taky matutečný. Jo, já si myslím, že nejde o to, že jako yang by byl charakter a yin by byl necharakter, jo? To si myslím, že teda takhle aspoň to rozhodně já nevnímám. Jo? Já taky, a řekl jste zloděj, jo? Takže... Ne, já jsem mluvil o tom, že když někdo mluví o povaze vesmíru a skutečně narážím na to, že v té metafyzické úrovni pro mnoho lidí je těžký důvěřovat tomu, že řád je opravdu řád. Jo, to znamená, jako každý vám řekne, že když se chcete dostat do určitých úrovní vědomí, tak musíte pustit rozum například, jo? Kontrolu rozumu. Když ji nepustíte, tak se nedostanete. Ale jak ji mám pustit,
když nevěřím tomu, že ten řád je v pořádku. Jako já bych chtěl jako mít jistotu, že ten pán Bůh není hajzl, který mi bude trhat nožičky a sledovat, jestli jako jak se hejbu. Jo? Ale já říkám, že to nezjistím a nebudu tomu věřit, dokud můj charakter nebude v takovém pořádku, abych si tuto otázku přestal klást. Protože budu vědět, že přicházím přátelsky a partnersky naladěný. Samozřejmě, že když tam půjdu s nejasným charakterem, tak si můžu být jistý, že odpověď bude tohoto typu. A bude. Protože vesmír zrcadlí komplexně každýho tvora, který v něm žije. Takže dobro končí tam, kde začíná dobro druhého. To je ta kontura. Pak ale narážíme na určitý úskalý potřeb. I duševních. Já jsem tu zmatený, přiznám. No, jako ta paní, co nedostávala ty odpovědi a musela začít přemýšlet sama. No. Jo. Ale to je dobrý, to máte. To, jestli se mi tohle povedlo, tak to jsem rád. Protože víte co, vždycky, když člověk je jako vyhozený z určitý představy o světě, tak má šanci tu svoji mentální mapu rozšířit. Má šanci vlastně uvidět svět z úhlu pohledu, který ještě předtím neviděl. Tak to u toho bych chtěl být. Jako. Až to uvidíte, až vám to takhle jako začne se... Já si myslím, že už v noci vám to jako... Oni vám, nebojte se, tam v tom nevědomí, právě hezký, že oni pracují fakt nelineárně. A na naše určitý zúžení skutečně odpovídají spíš jako rozšířením. Jo. A uvidíte, já bych tomuhle klidně důvěřoval. Ano? Já bych se chtěl jenom zeptat, přeskočil jsi vlastně matku toho Adama, jakoby. Ano. Která je tam jako postava, která je sice v pozadí, ale jako zbláznila se. Je to vlastně manželka toho šamana. Ano. Otce toho Adama. No protože... Jakože v našem světě působí, že jako blázen. No ale to přece šaman působí v našem světě jako blázen. Teď mi zrovna vyprávěla jedna moje kamarádka, že byla včera někde na nějakým diskuzi Forbesu, neboť i bohatí lidé už začali zjišťovat, že látky měnící vědomí jsou zajímavé, ale nejsou si jisti, jestli se dá důvěřovat, jako, co se pak stane a tak dále. A vlastně snažil se jim to přiblížit jeden z nich, který říkal, ale to je v pohodě, víte? On ten šamán, to je takovej dobrý iluzionista. Jo? On přesně ví, kam nádá ten hrnek s tím čajem, aby vy jste to začali vnímat nějak. A kdybyste byli dlouho v hajzlu, a to on zjistí, teda on na to má takový techniky, víte? A když jste už fakt dlouho v hajzlu, tak to on jako pozná. To oni se naučili. Mají na to takový strategie. A on vám potom takhle dá takovej smrad jako k obličeji. No a to změní vaše vnímání, že? Protože z jednoho hajzlu se dostanete do druhého, takovýho opravdivějšího. No a to vám pomůže. A to je ten problém. Jo. Tady vlastně pološílenec podezírá šamana z toho, že něco jako předstírá. Proto ta maminka, tedy manželka toho, kdo se vydává tou šamanskou cestou, prostě z hlediska konvenčního pohledu je prostě magorka. Že jo? Já si myslím, že oni to trefili velmi dobře. A musím říct, že mě se na tomhle nejvíc líbí to, že ten autor tohoto typu to nemůže vymyslet. Nemůžete si sednout a tohle vymyslet. Vy můžete se otevřít a toto načíst nějakým způsobem. Já vždycky říkám, že jako autor, který stvoří dílo, který ho nepřesahuje, neví nic o autorství, neví nic o poctivosti. Vaše dílo, pokud je jako poctivý, tak vás samotného musí ohromit, protože vy víte, že jste to neudělali vy. Vy jste tomu jenom vlastně otevřeli tu cestu. Jo? A proto se mi třeba tady ten seriál tolik líbil, protože to nemůže někdo. A ještě jsem rád, že autorka je žena, pokud vím. Mám dojem, že jo, že to je jaká, já ani to jméno. Dneska jsem si říkal, musím zjistit to jméno. Přednáška. Filip.
Pullman. Tak to je chlap, jo? A mě někdo říkal, že to je ženská. Já tak nevím, to vidíš. Je to ženská. Vidíš, jak jsem na jim... Možná, že začínala jako... jako Filipka. To je dneska moderní. Skoro povinný. Skoro povinný. Kdo začíná jako chlap, měl by skončit jako ženská. Ženská by měla skončit jako chlap, ale abychom to nebanalizovali, tak to jsem překvapený, protože já bych spíš čekal, že se tomuhle tomu líp otevře žena, ale na druhou stranu je to úplně jedno. Jo, prostě je to rozhodně poctivý člověk, který to nabral velmi, velmi dobře. Já bych se ještě do toho vrátila trošku, jak tamhle jste upozorňoval na ty, co požírají ty dospělí lidi v tom světě. Tak ty knize se nazývají spektres, jako spektra, jako, a mě to úplně, já když jsem to četla, já jsem to neviděla, já jsem to četla. A mě to úplně dalo takový, jakože vlastně ta televize z nás, nebo jo, tadyhle ty nástroje té naší společnosti, teďko moderní, že nás, dospělí, požírají. A ty děti do toho vrůstají, to už je jakoby druhá věc, jo? Ale že název tohoto. A druhý, kdo tady tomu odolal, dospělej, byla ta žena, ta Mary Mellon, ta vlastně vědkyně. Jo, ano. Je v tom ano. Seriálu taky? Je tam, no. Já jsem vynechával velmi podstatná samozřejmě figura. A ta vlastně bude trošku protipolem té matky. Tý Lilith. Mm-hmm. Jo, ale ano. Co to tam je? No ona, já si myslím, že ona je spíš bych řekl protipolem toho vědce. Proto, ano, protože já si myslím, že ona je právě ten, je to stejná touha pochopit věci, jakoby skrze ten logos, ale zatímco ten muž postupuje tím způsobem, že ztrácí citový kontakt s objektem svýho zkoumání, tak ta žena ten citový kontakt vlastně navazuje s tím objektem toho svýho zkoumání. Jo? Proto nakonec jí vede jenom kniha I Ching, že jo? Tam ještě ona najednou na ní začne to mluvit, že jo? Ten prach, zjistí se, že ten duch jako vlastně mluví naprosto jasnou řečí a on jí řekne, už ti neřeknu přes tuhle obrazovku ani slovo, vem si knihu I Ching a nech se vést knihou I Ching. A pokračuje ve své cestě, že jo? A ona to udělá. Přesně to, co by ten chlap neudělal. Protože chlap, jako, nebo myslím tím tenhle ten logos tohohle toho typu, jo? Protože ten vědecký logos mě vždycky fascinoval třeba pokus vědců, že pitvali, to byla vivisekce, že jo? To zaživa rozřezávají delfína a čekají, kde na ně zaútočí. A on to neudělá. A oni si řeknou, tak to je teda zajímavý. Představte si to, my jsme ho rozřezali úplně zaživa. A on fakt nezaútočil, no. To je debil. Nebo co já vím, co si řeknou. Ale jsou toho schopni proto, že ztratí citový kontakt s objektem svého zkoumání. Jo, to si myslím, že se ženě, může se jí to stát, ale to už bych nemluvil o ženě. A to je vlastně to, co teďko tady prožíváme, že oni na nás zkoušejí, kam až s námi a jestli zaútočíme. Já si prostě myslím, že když už bychom se bavili o tom, co je vlastně nejlepší v tuhle chvíli dělat, jo, tak já bych to řekl asi podobně, jak to říká ten Hawkins. Jako, v prostoru vysílají všechny rádia. Rádio strach, rádio hněv, rádio touha, rádio frustrace, rádio zloba, rádio stud, rádio rezignace, ale i rádio uvolnění, rádio odvaha, rádio spolupráce, rádio partnerství, rádio rozum, rádio láska, rádio humor. Normálně jede furt jako 24 hodin denně. Kam si my naladíme svůj přijímač, tam přijímáme. I přesto, já jsem nedávno měl sen a fakt mě potěšilo, že moje duše mi řekla, jo, dosáhle ti to asi jde. Uprostřed v tom snu jsem si šel takovou ulicí, zpíval jsem si nějakou písničku a kolem mě byly roboti. Šli. Já jsem mezi nimi si zpíval tu písničku. Já jsem měl prostě naladěný jiný rádio. Takže to si myslím, že je, to je totiž právě to, co potom člověk začne chápat,
když sleduje, jak se chová ego a jak se chová ta duše, jo? Protože ego skutečně neumí nic jiného a řekl bych, že to je jeho základní manipulační strategie. Ono zredukuje skutečnost. Ono jí zredukuje. Nedávno jsme se o tom bavili s Jardou a on říkal, já si člověče furt vybavuju, že jsem kdysi viděl takový dokument, hraný dokument, byla to vlastně mystifikace, vtipná, o chlapíkovi, který šel do 2D, protože se ukazovalo, že přibývají lidi na planetě. Už se sem jako nevejdeme. Ale kdyby jsme šli do 2D, tak se vejdeme docela dobře. No, byl vybraný jako chlapík, jakože ten by jako šel do toho 2D. Jako. Mluvila tam jeho maminka a říkala, no tak vidíte, no. Tak už jsem si skoro myslel, že se ten kluk nepoved, on ani práci žádnou si nenašel, ani holku, nic, rodinu nemá. Takovej, prostě všichni se mu vždycky smáli, no a podívejte se, a on půjde první do toho 2D, jako. Jste na něj hrdá? Já jsem tak hrdá, jako. Pak ho učili takhle chodit, jako. A potom prostě vlez do té čtvrtky. Tak jako už byl takový ten panáček. Dobrý, Jirko, jako dobrý. Krásně je to tady. Tolik místa. Sem se nás vejde. A na tom si to uvědomíte, jo, jak pracuje to ego. Ono musí zredukovat skutečnost. Musí linearizovat. Musí z nelineárního světa vytvořit lineární kauzální svět. Prostě tohle je proto a tohle je proto a tohle je proto a tamhle je to proto a ta příčina se stává tím následkem a následek se stává tou příčinou. To je redukce. Nemůžete manipulovat lidi, když jim nezredukujete svět. A když si naladíte rádio, který přesahuje 200, tak zjistíte, že svět je nelineární. Normálně v pohodě. Úplně nelineární prostě. A když takhle prostě lusknete, aby bude říkat, no já teda počkám, až ta moje manželka až bude ke mně trošku jako laskavější. A vy mu řeknete, a co kdybyste třeba by začal být laskavý k té manželce? No, teď já vám říkám, já počkám, jako jo, až ona... A pak se něco stane, chlapovi prostě přichází domů, najednou naladí rádio, laskavost, a doma je laskavá manželka. To není jako tohle se stane, když se stane tamto. Stane se to zároveň. Stane se to zároveň. Protože svět není lineární. Je naprosto nelineární. A je to mnohem větší zázrak, než si mysl dokáže představit. Proto jsem říkal Honzovi, že je fáze, po který, když jdete, tak musíte svoji mysl už nechat prostě tak někde, jako ať si sedne, kontroluje, jestli tluče srdce, jestli tělo dechá, to tak na to jako může být dobrá, ale jinak nechte prostě ducha, ať si jde svojí volnou cestou. Ještě někdo má k tomu něco? Mě tady něco napadá, tady, ano? Ale možná je to jenom jako moje neznalost nebo nevzdělání, ale když jste zmiňovala tu Lily, tak jestli byste mi dokázala ve zkratce říct, protože to se nepatří, tak nemusíte. Jaký je rozdíl mezi Lily a bohyní Kálí, jako z nějakého... Ale já myslím, že tam žádný zásadní rozdíl není. Já myslím, že skutečně, pokud chcete jako jít ke zdroji, k tomu prameni, odkud tato představa vychází, nebo odkud vychází ten archetyp, tak je to prostě prapůvodní jin. Je to, pokud byste o tom uvažovala z té metafyzické úrovně, tak ten duch, který potřebuje sám sebe nějak uvidět, sám se sebou vstoupit do nějakého kontaktu, tak musí vlastně vytvořit určitý zahuštění. A už to zahuštění je jako stemnění toho čistého světla. A to je Lilith. Mohli bychom říct, že to je kontaktní nástroj ducha, aby sám sebe se mohl dotknout. Jo? Proto existuje temnota a proto existuje světlo. Ve skutečnosti jako zatím všim je pléroma, že jo? Který bylo vždycky chápaný jako prázdnota. O, děkuji. Který bylo vždycky chápaný spíš jako prázdnota, ale úplně stejně může být chápaný jako plnost. To je pléroma, jo. A to je vlastně, jinými slovy by se třeba tomu dalo říct jako roh hojnosti, nebo prostě jako pestrost světa, jo. Jako náruč jako té energie, která tady je, ve které žijem. Ale aby to mohlo začít brát na nějakou formu, tak se to vlastně polarizuje. Jo, světlo a temnota jsou vlastně určitý póly, který ta mysl už chápe. Tam už ona má nástroj, kterým to zachytí. Jo, kdyby šla dál, tak tam nedojde, protože to je pro ní, už tam se rozplyne.
Tam se prostě nutně musí rozplynout. Takže Kali určitě je úplně stejný typ bohyně. Konec konců, že jo, je mraky literatury o těch temných bohyních a vždycky byly nesmírně zajímavý. Budili sice hrůzu, ale zároveň byly dárkyněma života, že jo. Ale jak říkám, já na Lilith mám nejradši to, že ona děsí tou svojí svobodou, který se prostě nevzdá. Zatímco ta Eva je ochotná přijmout jako nějaký hřích a nějaký provinění a tohleto, Lilith jako tuhle hru nehraje. Hmm? To je asi i ta odpověď, možná, že se právě odpověděla, jenom já jsem ji neslyšela na to, odkud pochází ta její síla v tom seriálu teda, že i ty vlastně nějaký nejvyšší, nebo ano, ano, ona... oni prostě, že se sešla je pořádala. Přesně tak, no protože ona vlastně je takhle, to je její podstata, to je její povaha. Ona tam říká, že skryla všechno lidský. Před těma fantomama. A tím je ovládla, no, jasně. A zároveň by se ještě dalo říct, to je totiž, proto se mě zaujalo, že se jmenují spektra, jo. Protože to je analogie těch dětí, které vlastně jsou fakt jako širokospektrální. A když se zastavuje ten percepční bod, tak on se, jak říkám, zastavuje opravdu proto, že člověk začne svět nějak vidět. To říkají Indiáni, jo, že percepční bod se vám vlastně postupně ustálí a najednou už máte ty názory, už jako víte, jak to je, jo, a tak dále. A proto jsme dospělí. Proto u nás v divadle třeba neodevře většina lidí v dveře, že jo? Že ty dveře se odvírají do stran. A vždycky tam jako přijde někdo, začne sloumat s dveřma. Byl výborný jeden pán, ten byl jako hodně energický, jako sloumal s těma dveřma. A pak si sednul a počkal teda. Skončí představení. Pak byla jedna ta takhle sloumala. Na lávce, tam jsou dveře, které se roztahují do stran. A jako v metru, že jo. Akorát, že se nedostanou sami. Musíte si ty člověk dostanou sám. A výborná byla paní, která volala. Jsme zde zamčeni. A nějaká jiná říkala, neříkejte to, já mám klaustrofobii. A už normálně mohl bych záchvat, prostě, protože právě věděli, jak to je. Jo? A když tam přijde někdo, kdo vlastně není takhle jako v zajetí těch konceptů, tak prostě to zkusí dopředu dozadu, to nejde do strany a najednou lup a prostě má odevříno, že jo. A někdo jiný nám se jako furt slouvá prostě. A já jsem díky tomu vlastně pochopil, že stará zkušenost v nový situaci je právě na závadu. Proto to tak je, jo, a proto se vlastně ustálí ten percepční bod a proto ty spektra můžou sežrat někoho, jehož spektrum je daný. Jeho spektrum je vlastně daný, on už jako není pohyblivý, proto ty děti žrát nemůžou, že? Protože ty děti, to jejich spektrum je pohyblivý a oni nemají jako za co chytit. No. Já jsem tohle psal právě ve své knize o svatém Ignorovi, kde nebeský úředník měl za úkol sledovat Ignora a zapisovat jeho denní úkony. A on nebyl v tomhle světě právě, jak by se řeklo, úplně jako... Právě s tím charakterem tam byl trochu problém. A aby jako očistil sebe, tak dostal z toho Ignora. Musel ho sledovat a zapisovat jeho jako pohnutky. Jo. Zatímco většina nebeských úředníků to má jednoduché, protože nejprve pečlivě popíšou mentální mapu toho člověka a pak už jenom dělají kuří nohy. A ve zbytlým čase mohou klábosit, popíjet kafíčko a připravovat si svoje lepší zrození. Tenhle ten úředník, co musel sledovat toho Ignora, měl tenisový loket od toho, od té nevyspytatelnosti, prostě, která u něj hrála velmi silnou roli. A to je ono. Jo? To je přesně ta otázka toho, té schopnosti pohyblivosti, té vnitřní dynamičnosti, anebo prostě té určité jako rigidnosti. Ano? Možná, nevím, jestli bude zřejmá jako souvislost s tím, co se tady teďka mluvilo. Mě pořád žívo, jak měli vlastně v tom jednom světě ty holčičky, mají tu duši zvlášť. Ano. A v tom světě toho chlapce mají duši normálně v těle
A já vůbec nerozporuju to, že je to ta disociace, to mi úplně sedí a v rámě to vůbec nenapadlo. A vlastně vnímala jsem, nebo všimla jsem si tam ty věci. A vlastně se chci zeptat, jestli by to tam mohlo současně být přítomný. Jako ve snu, no? Nerozporuju to vaše, ale jestli by tam náhodou mohlo být ještě tohle. Že vlastně oni měli sice tu duši venku, ale oni vlastně s ní byli ve výborném kontaktu. Jo, jo. Vždycky věděli, kde jí mají. Věděli, že bez ní nevydržejí. A vlastně v tomhle světě na sebe ty děti byly hodný, všechny. Zatímco tam, kde vlastně ještě nedošlo k disociaci, ne, to já myslím, že to uvnitř, tak vůbec jako tam na sebe byly zlý ty děti. Ano, ano. A vlastně vůbec o nějakou duši se jako nestály, zatímco ty, kteří už jí měli vlastně, jako kdyby to byla teda jenom ta, jo, ta disociace, to vlastně oni na tom jako měli být hůř, ale nebyli. Já si myslím, že je vždycky dobrý zkusit si představit, že ty věci jsou ještě jednodušší, než jak to vypadá na první pohled. Jo? A vím, že jeden z prvních autorů, u kterých jsem se setkal tady s tímhletím, říká, myslím, že se jmenoval Immanuel Kant. A když vynecháte ty složitý věci, které píše, jo, tak on například říká, že po smrti se plně otevře duchovní vidění. Tím se vlastně odlišuje, jako kdyby živej, já bych radši řekl, jak poznáte, kdo je živý a kdo je mrtvý. Lidi, kteří jsou v těle a lidi, kteří jsou jako mimo tělo. Jo? Tak já si myslím, že to je ten rozdíl mezi těma světama. V tom světě, kde vidíme, že ta duše je vlastně mimo toho člověka a on s ní takhle rozmlouvá, to je svět, kde jsme jako mimo tělo. Někdo by dneska řekl třeba astrál. Jo? To je svět, kde to je vidět. Kde je otevření to duchovní vidění. Zatímco ten svět, oni, tam je to i hezký přece, jak oni pak se baví s tím jedním chlapíkem, který cestuje mezi těma světama. Že jo? A ta jedna říká, tahle zrovna říká, co je jako oni, čemu oni sloužejí? Co je pro ně svatý? A on říká, to je zvláštní, dlouho mi trvalo, než jsem to pochopil, je to konzum. Oni slouží konzumu. Oni konzumují. To je jejich Bůh. Oni konzumují. A vlastně proto pro mě ty světy jsou jako podstatou stejný. Akorát tamto je svět, který si představme, jako že jsou lidi uvnitř těl, to znamená duchovní vidění jako kdyby zavřený a vidět to není. Musíte to vidět až toho, jak se ty lidi chovají, že jsou disociovaní. Jo, zatímco tam v tom světě toto je obnažený, duchovní vidění je naprosto zřetelný. Vidíte, že nějaký tamhle ten opravdový pičus prostě má to zvíře jako pavouka, že jo? Jo, zatímco ty čarodějky, to jsou prostě dravci, to jsou jako ptáci divoký, jako pohybliví a s velkým nadhledem. A je to vidět hned. Vy nemusíte tápat. Vidíte, že Lilith jako jediná má zvíře, který nemluví. Jeden známý, s kterým jsme se o tom bavili, říkal, umlčela, ona tu duši musela umlčet, aby mohla jít tou cestou. Musela umlčet tu duši. To bylo zajímavé pravidlo společenské, že na toho démona se nešahá. A vlastně to bylo řečeno třeba v prvním díle. No jasně, a ona klidně mu tam dá prostě, že jo. No. A pak vlastně v posledním díle, že jo, když si spolu sedli ten Adam a Eva, nebo ta Kaira, tak si hladili navzájem ano, ty démony, ano. Že jo. Jo, jo, no. Protože to byla láska. No. Tohle ona umí. Ale každý z vás ještě na lavičce. Poslední slovo. Cherubín to prostě nepřijme. Poslední slovo. Ne, prostě to, já jsem zvyklý chovaný popelkou, jo. Hele, víš co, já si právě myslím, že ty happy endy, jo. Jasně, ale já bych ti jako doporučil, dej si díl Popelka s princem po 35 letech. Nevím, proč nám tohle neukazujou. Tady já si myslím, že právě... Cože? Že to udělali nějaký finové, ne? Jo, jo. Tak oni to žijou, no. Ale myslím si, že jako mě právě tohle to nadchlo, jo? Že to právě není vyústění, který uspokojí ego. Je to vyústění, který uspokojí... Neříkám, že ho máš, jenom s ním reaguješ. Jo, určitě, určitě. Já kvůli tomu nebudu spát. Ale ty žádný nemáš, já tě vidím dobře. Jo, to je krásný ten příběh, tím bychom to mohli uzavřít. Přece jak takovej pán
hodně bohatý, se pořád chce potkat s nějakým, o kterém se říká, že to je duchovní mistr, že jo? A konečně se mu podaří, že mají tu audienci. A ten mistr říká, co jako vidíš? A tenhle ten říká, jaký hovno vidím, jako vysraný, smradlavý hovno. A co vidíš ty? A on říká, úžasnou duchovní bytost. Přijde jako domů, že jako manželka říká, tak co? A on vylíčí, jakože ten mu řekl tohle a ten mu řekl tady to. Jsem mu to andal. A manželka říká, ty jsi ještě větší blbec, než jsem si myslela. Každý přece vidí sebe. Každý mluví o sobě. Ale jako určitě bych nepodcenil, podle mě ta otázka, kterou kladeš ty, je strašně podstatná, jo? Protože jako jak chce člověk získat lásku k řádu, který je neviditelný a je pořád zakrývaný s deformovaným systémem. Jak to má člověk udělat, aby si to nepletl? Jo? Kde pozná, že skutečně mluvíme o řádu, nebo kde je v kontaktu s řádem? Jo? Já si fakt myslím, že dřív, než se dostane k té lásce, to nemůže vědět. Protože těch matoucích informací nebo těch matoucích podnětů je obrovské množství. Jo? A vede to lidi furt spíš k chaosu a k tomu rozbití, jo? K té disociaci, k tomu prohlubování ty disociace. Ale v momentě, kdy vstoupíš do pole lásky, tak to opravdu přestáváš řešit. Jo? Jako, a uděláš i věci, které, jak to někdo říkal, proč lidi nežijou v harmonických vztazích? Protože nejsou schopní ani drobný oběti. Ani drobný. Tak a jak by mohli prostě žít v pohodě, že jo? Když se tam manifestují ega a tak dále. A ty mě taky. A já tobě taky. A to uvidíš. A já mu to dám. Tak jo, tak asi můžeme opustit. Fakt? Uklidnil jsem tvoje ego. Ale já vím, že žádný nemáš. Bys tady nedělal cherubín, jak by cherubín mohl mít ego. Já mám otázku. Tady bylo asi 8 lidí, kteří řekli, že ten seriál viděli. Je tu někdo, kdo po dnešním večeru dostal chuť se na něj podívat? Takže číslo kontaktu. Tak vám přeju, ať se na něj podíváte a asi se k tomu... No, hlavně nespěchejte, jo. Říkali mi, ono je to bohužel nejvíc jako pitomý, je to dělaný jako většina těch dílů, když chcete jít spát, tak to vypněte v polovině toho dílu, jo, protože vždycky se snaží vás přinutit, abyste si pustili hnedka ten další. Takže se zove. Jeho temné esence, už ten název je zajímavý, jeho temné esence, jo, to není jako... No, tak to, jestli se vám líbil, tak tohle to vás osloví určitě. Přátelé, přeju krásný zbytek života všem a pokračujte v zábavě.